Ahoj, já jsem Andrejka a vítám vás v lekci, kdy si ukážeme, jak na vránu. Pojďme rovnou na to. Nejdřív si aktivujeme naše zápěstí, takže spojte dlaně a různě prohýbejte do všech směrů. Radši o trošku víc než míň, takže klidně si dějte různé vlnovky. Prostě prohýbejte, jak to zrovna cítíte. Tak, pokud máte pocit, že dobrý, tak rozpojte ruce a přejdeme rovnou do kočky. Nastavte si klasickou kočku, takže máme pevnou oporu přímo pod rameny. Od kolen se odtahujeme až k pánvi. A teď otočíme prsty směrem k sobě, palce jdou ven. A začneme pomaličku trochu couvat rukama vzad. Protáhneme si předloktí. Můžou to být malé pohyby, hlavně si neubližte. Patky. Dlaní se můžou klidně odlepit od podložky. Tak, super. Ještě pojďme párkrát dozadu, ve vašem rytmu. Nepropadejte se. Ve středu těla, ten je pořád aktivní. A můžeme zastavit. Tak rozpleťte zpátky ruce, sedněte na paty, můžete trošku prošejkovat rukama. A musíme jít dál, to znamená, že půjdeme rovnou do prkna. Těšili jste se na to? Já vím, že jo. Andy jo. Takže dáme si ruce přímo pod ramena a zvedneme se na našich nohách. Možná maličko upravíte vzdálenost. Teď v tomto prkně, protože je to takový nácvik na tu vránu, tak mnohem důležitější je se od těch rukou pořádně odtahnout. To znamená, že možná trochu víc nahrbatíte záda, zakulatíte je. A je to naprosto v pořádku. Dáme si tady úplně krátkou výdrž. Nebo úplně krátkou, takovou středně krátkou. Tak, držíme. Pozor, ať se vám neprovalují lokty dopředu, ať vám nepadá zadek. A dáme kolena na zem. Na chvilku odpočineme, zase můžete klidně prohýbat tím zápěstím sem tam. Ještě ho budeme potřebovat. A půjdeme zpátky do prkna. Tak. Vytáhneme kolena od podložky. Zase myslím na to, že klidně mám trošičku víc hrbatý ty záda zakulacený. A budeme přenášet váhu dopředu, to znamená na špičky a zpátky. Dopředu na špičky a zpět. Na špičky a zpátky. Pojďme ještě třikrát. A dvakrát. Jednou. A ještě jednou. A zastavíme zase. Kolena na zem. Odpočiňte. Půjdeme to samé, ale tentokrát v prkně na předloktí. Jdeme na to. Předloktí vlastně úplně na stejné místo jako předtím v ruce. To znamená zhruba na šíři našich ramen. A nohama zase jenom možná upravím trošku vzdálenost. A zase radši se víc vytahuju v této fázi. No, mám trošičku víc kulatá ta záda, než abych se propadala. Zase pevný ten střed. A chviličku jenom držíme. A přeneseme váhu dopředu a dozadu. Dopředu a zpět. Dopředu a zpátky, ještě dvakrát. A naposledy zastavíme kolena na zem. Odpočiňte klidně ruce před sebe. Můžu jít do dítěte na chviličku. Na protažení. Nebudem tu dlouho, rovnou se začneme zvedat pomalu a vrhneme se do naší první střechy. Pojďte vytáhnout tedy zadek od podložky, klidně nechávejte pokrčený kolena, nastavte si ruce a pojďte jenom přenést váhu do prkna, do toho prkna, co máme nejvíc to těžiště vepředu, takže jsme před rameny. Takhle to správně normálně není, ale teď je to ten nácvik. A pojďme zpět do prkna, do střechy. A ještě jednou prkno. A střecha. Klidně pokrčený nohy. A jdeme do prkna. A střecha. A ještě dvakrát prkno. A střecha. A ještě jednou prkno. A střecha. Tak,
zase kolena na podložku, chviličku sednout, dítě nebo jenom sed na patách, odpočinout, jak potřebujete. Můžeme jít dál? Já myslím, že jo. Půjdeme zase do střechy. A v té střeše budeme přenášet těžiště zase dopředu. To znamená, že zvedám se od špiček, jsem jenom na špičkách, a vrátím zpátky. Na špičky a zpět. Na špičky a zpět. A přikročím krokem víc dopředu, zkrátím tu pozici a zase přenesu váhu na špičky a zpátky. Na špičky a zpátky. Ještě jednou. A vrátím. A ještě jeden krůček dopředu. A zase. Na špičky a zpět. Na špičky a zpět. Ještě jednou. A zastavím. A dám zase naopak krok dozadu. A na špičky a zpátky. Na špičky a zpět. Na špičky a zpět. A ještě jeden krok dozadu. A zase na špičky. Zpátky. Na špičky, zpátky, ještě jednou a zastavíme. Kolena na zem, odpočineme na pár vteřinek. Pomalu se začneme zase zvedat a půjdeme do malásány, do takového širokého dřepu. Dejte si tedy nohy zhruba na šíři vaší podložky a palce nebo prsty směřují od sebe do takového Včka. A půjdeme dolů, ale úplně tam neskolabuju, naopak snažím se mít pořád aktivní záda, můžu si vytáhnout ruce nebo nechat ruce před sebou, jak potřebuji. Dáme ruce na zem a jenom vytáhneme zady vzhůru a zpátky dolů. Pořád ta aktivní pozice. Nahoru. A zpět. A ještě dvakrát. Nahoru. A zpátky. Naposledy zadek nahoru. A zpět dolů. Dáme ruce na podložku. Odkročíme. Zase se sejdem v tom sedu. Jsme rozehřátí. Máme aktivovaný zápěstí. Střed těla. To všechno potřebujeme. A můžeme se pustit rovnou do toho. Přejděte na špičky vašich nohou, můžete si je dát hned vedle sebe, abyste měli pocit větší opory. Pokud je vám příjemnější, klidně tam může být tak zhruba na vaší dlaň prostor. Ruce přijdou přímo před nás, pohled směřuje vždycky na podložku. Nikam nezalamujte hlavu pod sebe, nejdete do jedné linky, ale nekoukáme ani dopředu, koukáme přímo na podložku. Dáme si kolena do našich podpaží skoro a jenom naneseme váhu dopředu a vrátíme se zpátky a zase přeneseme váhu dopředu a vrátím se zpátky a ještě jednou pojďme přemíst váhu a teď tady chviličku vydržíme, nic nezvedáme, jenom je to o té váze a vrátíme se zpátky, uvolněte, povolte, můžete na bobek, pokud je vám to příjemný, nebo si klidně sedněte. Půjdeme dál. Zkusíme odlepit jednu a pak druhou nohu. Začátek úplně stejný. Dáme si ruce na podložku, naše kolena zkusíme dát co nejblíž k podpaží, na naše paže. Přeneseme váhu a odlepíme jednu špičku. A vrátíme ji zpátky a odlepíme druhou špičku. A vrátíme ji zpátky. Sedneme zpátky na paty. Uvolníme. Možná už je to těžký a dneska skončíte třeba tady. To je naprosto v pořádku. Pokud máte pocit, že byste chtěli jít ještě dál, můžete buď klidně zase jenom zvedat tu jednu nebo druhou špičku, jako jsme to dělali teď, anebo se můžete se mnou pustit do provedení plné vrány. Tak, jdeme na to. Ruce do podložky, pevně koukám, zpevním se, soustředím se, a třeba odlepím jenom takovýhle kousíček. A nebo jestli jsem stabilní, tak začnu zvedat špičky dál. Přitahuju je co nejblíž k zadku. Třeba to vydržím půl dechu. Třeba jeden. Třeba pět.
vydržím, jak prostě se mi chce, na co mám sílu, energii. A kdo drží dlouho, tak může pomalu přinést váhu dozadu a takhle jednoduše prostě hopsne na zem. Není to moc vysoko, není to nějak náročný. Tak jo, pojďme si odpočinout. Bylo to náročný. Dejte si, složte si nohy pod sebe, můžete dát klidně kolena od sebe, jak je vám příjemný a do pozice dítěte. Uvolněte se. Pokud chcete víc protáhnout zápěstí, zvedněte celý ruce a nechte jenom špičky prstů na podložce. Prodýchejte. Můžete tady zůstat klidně mnohem déle. Já se budu těšit na fotky, jak vám šly vrány, jak je trénujete. Jsem na to zvědavá a budu se těšit zase příště. Mějte se hezky. Ahoj.